svatební hosté. Já vás tady všechny srdečně vítám jménem Martina a Barči na jejich svatebním rituálu. Vlastně včera to bylo taky 7 měsíců od chvíle, kdy jste se na Madejře zasnoubili. Tak věřím, že i tahle chvíle bude dalším pevným kamínkem do té pestré mozaiky vašeho života. A že na ní budete nejenom rádi vzpomínat, ale že pro vás bude tím pevným kamenem, který se budete moct opřít a na kterým budete jako manželé taky stát. Co láska spojila, co Bůh spojil, co dobrovolní hasiči mezi vámi spojili, to ať žádný člověk na světě už nerozlučí. Ochraňuju celé život, já. To víš, že jo. Já jen budu chránit. Closer.